Tak, dobrý den, vážení kolegové, nebo nevím, jestli nemám říct tuto chvíli diváci. Já vás tedy vítám na webináři, který se má takový dlouhý název Praktické zavádění digitálních technologií vzhledem k modelu SUMMER. A asi bych na úvod představil sebe, mé jméno je Libor Klubal a působím ve více rolích. Já jsem učitel na základní škole ve Štítině, kde učím matematiku a informatiku. To je jedna část mého úvazku. Další část mého úvazku tu věnuji vysoké škole, konkrétně Pedagogické fakultě Ostravské univerzity. A právě z této oblasti vlastně tento seminář bude. Bude asi více teoretický. Já jsem tady zahlédl nějaká známá jména. Mrzí mě, že se nemůžeme vidět naživo, ale alespoň touto formou webináře. Ale proč to říkám? Vy, kteří mě znáte, víte, že jsem hodně praktik, ale práce na univerzitě mě trošku posunula i k těmhletěm věcem. Takže dopředu říkám, bude to možná seminář zaměřený více teoreticky, ale budu se ho snažit nějakým způsobem dostat i do té praxe. Takže tolik k tomu mému představení, ještě v třetí vlastně část mé nějaké práce věnuji se v tuto chvíli v projektu SIPO části kabinety, konkrétně kabinety ICT, jsem předsedou krajského kabinetu ICT pro Moravskoslezský kraj. Vlastně i v rámci projektu SIPO vzniká tady ten seminář, ale nebudeme ho už dále představovat, protože asi víte, kdo za všemi těmito webináři stojí. Tak, já nebudu už dlouho ukazovat sám sebe, ale nazdílím obrazovku svého počítače. Tady možná bych jenom malinko dopředu upozornil, já budu hodně promítat, budu se hodně přepínat mezi prezentací a mezi praktickými ukázkami. Buďte prosím zhovývaví v tom, že občas ten přenos nemusí být úplně nejrychlejší. My jsme to tady s technickou podporou zkoušeli. Občas tam docházelo s nějakým zatrhnutím záškubům, kdyby byly nějaké problémy, pište je tady do chatu a budeme se snažit je řešit, ale hlavně vlastně z celého webináře je udělaný záznam, který bude volně dostupný na YouTube, takže se na něj pak můžete podívat. Případné dotazy mi pište tady taky do chatu, já tam chvílemi kouknu, nicméně na konci celého webináře, zhruba po těch 45 minutách, bude prostor pro dotazy, takže potom se když tak přihlásíte o slovo a já vám zapnu zvuk, obraz a můžeme se bavit. Takže ještě jednou, celý náš webinář se vlastně věnuje praktickému zavádění digitálních technologií vzhledem k modelu SUMMER. Co to vlastně je, proč se o tom bavíme? Model SUMMER je nějaký teoretický úvod, nějaký teoretický model, jak bychom měli postupovat při zavádění technologií do výuky. Ono to téma se teď stalo poměrně aktuálním, ať jsme ho plánovali v době, kdy jsme nic takového, co se děje, teď nečekali, takže teď jsme si možná zažili takové jako živelné zavedení technologií a možná si i na tento příkladu budeme občas ty věci popisovat. Ten model SUMMER, jeho autorem je doktor Ruben Puenteduras. Model se začal veřejně objevovat někdy kolem roku 2006 a je to model, který má 4 stupně, 4 nějaké kroky a ty kroky se dají navázat i na už poměrně známou a dlouhodobě funkční Bloomovou taxonomii vzdělávacích cílů, takže není to nějaká osamocená záležitost. Co je potřeba asi určitě na začátek říct, ten model je poměrně volně definovaný. To znamená, ty kategorie jednotlivé nejsou úplně přesně ohraničené, že bychom řekli, teď jsme s tou integrací přesně tady na tomhle a teď najednou přeskočíme vedle. Ono se trošku mezi nimi proplouvá, ale to sami určitě z toho povídání pochopíte a uvidíte. Takže berme, že ty hranice jsou skutečně volné a není to nějaká přesně vymezené hranice. Ten model se věnuje tomu, jakým způsobem je zapojeno ICT do výuky. On se věnuje zejména vlivu na výukové cíle. Kdo se trošku věnuje nějaké teorii vzdělávání, tak ví, že tady existuje třeba model TPEC, TPACK písmenka, který se věnuje učiteli jako takovému, věnuje se tomu, co by ten učitel měl znát. Tento model je zaměřen spíše na to, jak ovlivňuje průběh výuky a nějaký ten výukový cíl.
Takže z tohohle pohledu se na ty jednotlivé stupně toho modelu budeme dívat a budeme si je vysvětlovat. Ten model může dost dobře posloužit k tomu, aby byl nějakou pomůckou při tom, když plánujete zavádět ICT do školy, do výuky, do procesu vzdělávání. Ono totiž to opravdu nejde tak, že prostě najednou nakoupíme vybavení, hodíme to do třídy a nějakým způsobem to dopadne. Ono to obvykle nedopadne úplně dobře. Takže proto tady je takový model, aby jsme se nad tím trošku zamysleli. Znamená, může to být dobrou pomůckou pro vedení školy, pro ICT koordinátora, ale i pro samotného učitele, který si nějak řekne, teď jsem tady a teď bych možná se chtěl třeba posunout a s tou technologií se dostat někam dál. Jeden z velmi důležitých kroků je ten, že ten, díky tomu modelu byste se měli trošku zamyslet, zda využívání té techniky není samoučelné. Jestli to není jenom o tom, že budu mít na stěně 5 nebo 10 interaktivních tabulí, aby když bude den otevřených dveří, aby to vypadalo hezky. Jestli to naopak ještě neškodí, jestli neděláme věci, které by se daly dělat standardně bez IT jednodušeji. Takže i tohle je nějaký význam toho, že se na ten model trošku podíváme. Ta písmenka Samara, už asi teď vidíte z tohoto snímku, ta písmenka znamenají nějaké 4 úrovně, jsou to z anglických slůvek první písmena a vlastně ta první úroveň je nějaká substituce, nahrazení, rozšíření, modifikace a redefinice. Ty šipky tady jsou, ale oni jsou vlastně ve správném směru. Začínáme někde nahoře, začínáme tou substitucí, což je nějaký první krok a pokračujeme dál až do nějaké redefinice. Ať se k tomu dostanu, tak jenom tady zvýrazním, možná pokud si ten snímek prohlížíte a už se nudíte u toho povídání, tak jste si všimli, že někde mezi Ačkem a Mkem je taková čára a ona tam je poměrně jako jasně daná a má to svůj důvod, protože je to často krok nebo často je to hranice, kde spousta škol s integrací technologií končí. A uvidíte, jak se o tom budeme bavit, že možná to tak třeba i je. No a pojďme tedy na ty jednotlivé kroky. Substituce jako taková, substituce nahrazení. Substituce říká, že to ICT, tu technologii, počítač, interaktivní tabuli, tablet, tiskárnu, prostě cokoliv, co si pod tím představíte, využijete pouze jako nástroj k tvorbě tradičních materiálů. Ten tradiční materiál je prezentace, zápis na tabuli, obrázek, atlas, chemické tabulky, matematické tabulky, kalkulačka. Všechno tohle, co používáme standardně v té fyzické podobě, ve formě té didaktické pomůcky nějaké, tak použijeme místo toho ICT. Nedochází v zásadě k žádným funkčním změnám ve výuce. Znamená, ta výuka probíhá pořád stejně. Jediné, co se tady vlastně stalo, je to, že jsme to nějakým způsobem trošku zkvalitnili. Příklad, místo ručně psaného zadání písemky použijeme elektronickou verzi, nebo ji zveřejníme na webu, promítneme a přečte to každý. Já jsem ještě ve věku, kdy jako žák jsem dostával skutečně ručně psané a potom třeba cyklostylované nebo kopírované zadání, které postupně bledlo a bylo špatně vidět. I tohle je substituce, že to udělám hezky, že to napíšu v nějakém editoru, dám tomu nějakou formu. Typické je použití prezentačních programů, textových tabulkových editorů, prohlížečů webu. Ale pořád tady máme ten standardní styl výuky bez nějakého velkého vlivu na ty výukové cíle. Prozatím jsem mluvil pouze o pohledu učitele. Co vlastně dělá ten učitel? Z pohledu žáka. Tady opět může jít o to, že místo tušky a papíru použiju notebook pro zápis, tablet nebo něco takového. Prosté zpracování zápisu do textového editoru. Nebo třeba sbírají data, žáci někde po škole chodí, zapisují si nějaké údaje, tak to třeba sbírají do elektronického formuláře už pomocí tabletu a mají tam trošku zjednodušené to zadání, sbírá se i na jednom místě. Ale už to dál potom s ním nepracují. Už potom dál ty čísla vezmou jenom a zase s nimi pracují nějak, jenom je počítají, ale už nevyužívají třeba funkce grafu a funkce nějaké vizualizace. Je to skutečně nějaký ten první krok, který tady je. A aby jsme si ukázali nějaké příklady.
nebo příklady. Ještě tady možná je dobré si říct, u každého toho kroku substituce, rozšíření, modifikace je vždycky taková nějaká aktivní otázka. Taková otázka, třeba zrovna u tady tohoto, u té části té substituce, zda to, co dělám vždycky, by nešlo s technologií dělat trošku lépe. To je vlastně to, kdy se zamyslím nad tím, jestli to, co doteď dělám, jestli se rozhlídnu kolem sebe a řeknu si, hele, tady jsou nějaké technologie, jestli by to nešlo nějak využít. A já bych vám chtěl ukázat nějaké drobné příklady, co třeba je substituce. Tak, teďka vám promítám obrazovku svého tabletu a na svém tabletu pustím aplikaci, která se jmenuje Explain Everything. Explain Everything je v podstatě taková interaktivní tabule. Ta interaktivní tabule, vy je třeba máte ve třídě a teď je otázkou, jestli na ně jenom promítáte nebo používáte i nějaké funkce. Tablet může být takovou interaktivní tabulí. Já teď na chviličku přeruším, podívám se pro jistotu do chatu, jestli mi tam třeba někdo nepíše, že je nějaký problém, ale vypadá to, že je všechno v pořádku, takže se vracím zpět. Tak, máme tady před sebou aplikaci, která se tváří jako interaktivní tabule. A dejme tomu, že v rámci výuky informatiky učím základní třídicí metody. Potřebuji mít nějaké čísla, to znamená třeba čísla 3, číslo 5, číslo 2 a číslo 7. A budu vysvětlovat, jakým způsobem funguje nějaký algoritmus, třeba bublinkové třízení, nebo select sort, nebo něco takového. Kdybych to dělal na tu tabuli a křídou a měl tam něco takového, tak budu přemazávat, budu pořád posouvat. Tady vidíte, že v tuto chvíli můžu manipulovat s těmi čísly velmi jednoduše, dokonce můžu manipulovat s oběma čísly zároveň. To znamená, řeknu, vytáhnu tato dvě čísla, porovnám, jestli jsou ve správném pořadí, jsou, nechám je na svém místě, porovnám tato dvě čísla, nejsou v pořadí, přehodím, vrátím. To znamená, tohle může být jedna z ukázek substituce. To, co dělám úplně normálně, pořád to vysvětluji frontálně, ale takhle nějakým způsobem pracuju. Podobný mechanismus, třeba periodická soustava prvku. Opět, mám ji někde na tabuli ve třídě, nebo někde ji mám pověšenou, ale tady mám tabulkové údaje, které jsem schopen rychle, okamžitě ukazovat. Můžu tu tabulku vytáhnout, můžu si vzít pouze nějakou její část. Takže opět to je zase nějaká ukázka substituce, využití něčeho takového. Jednoduchá substituce může být i třeba použití nástroje GeoGebra. Možná jste ho tady zahlídli, když jsem přepínal obrazovku. Jenom to, že místo toho, že budu v té matematice zápasit s pravítkem a tuškou, tak si tady jednoduše můžu takto nakreslit, narýsovat, samozřejmě, musím mluvit správně, můžu narýsovat nějaký trojúhelník a můžu na něm dál ukazovat a vysvětlovat. Tohle všechno je substituce. I tady ale je dobré se zamyslet, zda to použití těch technologií není samoúčelné. Tohle byly příklady, které asi si řeknete, ty mi můžou pomoct, nebo třeba už je používám. Jestliže ano, výborně, prošli jste si fázi substituce a můžete pokračovat dál. Ale ta samoúčelnost. Má smysl za každou cenu využívat textový editor, když potřebujete psát matematické nebo chemické vzorce? Je to pro toho žáka rychlejší? Obávám se, že ne. Jestliže dáte někomu vypracovat test z matematiky a dáte mu k tomu notebook s Wordem, tak tomu člověku nepomůžete v žádném případě. Jestli potřebujete jenom promítat a máte ve škole méně projektorů, musíte fakt stěhovat celou třídu přes celou školu do učebny, kde je projektor, a nebo třeba využít jejich mobily a promítnout jim to na jejich obrazovky pomocí nějakého nástroje. To znamená, zkusit se zamyslet, aby to použití té techniky nebylo jenom proto, že ho použijeme. To znamená, aby to skutečně nebylo samoučelné. Ale pojďme dál. Tohle to je první krok. Tohle to je takové vůbec první použití toho, že použijete technologii. Pokud se podíváme dál, tak je tady nějaká modifikace. V případě modifikace už jsme si v podstatě prošli substitucí a začneme uvažovat nad tím, že bychom mohli přidávat nějaké další prvky. To znamená, že to ICT většinou opět využíváme k tvorbě materiálu s nějakými rozšiřujícími prvky, ale právě jde o ty rozšiřující prvky.
To znamená, jde o to, že jestliže jim promítám nějakou prezentaci, kterou jsem původně nahradil to, že si prohlíží něco třeba z knihy, tak proč tam nepřidat video, proč tam nepřidat nějaký pohyblivý prvek, nějakou jednoduchou animaci, odkaz na web. Znamená, přímo z té prezentace skočím někam, podívám se, vrátím se zpátky. Proč nevyužijí nějakou zpětnou vazbu od žáků? Dneska jsou prezentační programy, které tady to umožňují. To znamená, u toho rozšíření už se snažím o odstranění nevýhod klasických postupů, zejména té frontální výuky. Víme, že ta frontální výuka je u nás v zásadě nejrozšířenější a ona má své opodstatnění, zase nemůžeme ji úplně zatracovat, ale má spoustu nevýhod. A právě přidáním tady těch rozšířujících prvků můžeme něco odstranit. Takže už jsem něco zmínil, třeba v prezentacích využíváme video, zvuk, odkazy. Dochází tím pádem ke zkvalitnění té informace, kterou dostáváte. Prvky rozšířené reality. To tady nejsem schopen úplně promítnout, ale určitě jste to už někdy viděli, když se mobilem nebo tabletem díváte na věci, které reálně nemáte před sebou, ale najednou se vám objeví lidské tělo a vy ho můžete rozebírat do jednotlivých podrobností, svaly, nervy, jednotlivé soustavy. Tohle všechno je rozšířená realita. Při práci s čteným textem využíváte třeba slovník cizích slov, Wikipedii pro objasnění nějakých pojmů, vizualizaci údajů, grafy. Opět se bavíme o tom, že se snažíme, aby ten žák hlouběji porozuměl nějaké té získávané informaci. Když budete používat textový editor, proč nezačít řešit automatické opravy, možnosti zvýrazňování, komentování, automatickou tvorbu obsahu, rejstříku. Opět jsou to ty rozšiřující prvky. Zase ale i v tomhle prvku je ta, nebo v téhle části, v téhle té úrovni, je nějaká ta aktivní otázka. Co nám použití technologií přinese nového? Jestli si pamatujete, v té substituci jsme se ptali, jestli to, co dělám vždycky, by nešlo dělat trochu lépe, ale tady už se ptám, co nového by mi ta technologie mohla přinést. A to slůvko nám v té větě bychom zase měli chápat z pohledu žáků a z pohledu učitelů. To znamená, já teďka vezmu ty nástroje, které jsem tady před chvilkou ukazoval. Takže dejme tomu, že jsem tady ukazoval GeoGebru. V substituci mi nahradila pouze to, že to mám prostě hezčí. Ale já můžu začít využívat prvky, že dejme tomu, vysvětluji osovou souměrnost, to znamená, já tady jednoduše ukážu osově souměrný trojúhelník, jako osu jsem zvolil úsečku AB, nebo osa je přímka, na které leží úsečka AB. No a hlavně jde o to, že já v tuto chvíli, když budu pohybovat tím vzorem, tak se mi zároveň bude měnit ten obraz. A tohle už je věc, kterou standardními postupy bych úplně lehce neudělal. To znamená, co mi to přineslo nového? Přineslo mi to možnost v tuto chvíli narýsovat 50 různých variant nějakých útvarů. Zkusím tady přidat nějakou úsečku. Nemám ještě její obraz, to znamená zase, kdybych chtěl teďka udělat její obraz, tak zase tu úsečku označím, označím opět tu osu a mám narýsovaný opět nějaký další útvar a pracuju. To znamená, tohle to mi to přineslo nového. Co mi třeba může přinést nového, když jsme tady ukazovali, dejme tomu, periodickou soustavu prvků? Tak já se v tuto chvíli přepnu zase na iPad, tohle je aplikace na iPadu. Klasická periodická soustava, ale já ji můžu třeba dostat do tvaru trošku jiného. Nevidím tam jenom prvky, ale vidíte, že když ohřeju všechny prvky na teplotu 1000 stupňů, tak se mi nějakým způsobem ukázalo, jaké mají skupenství. Když ohřeju tabulku na 3000 stupňů nebo její prvky, opět se změnilo skupenství. To už je zase nějaký rozšiřující prvek. A přináší mi to nového, že dívám se na ty věci jinak. Kdybych to jenom promítal v prezentaci, tak to nemusí být tak interaktivní a nemusí to být tak vidět. Když dejme tomu, použijí aplikaci mapy, tak klasická aplikace mapy by v té substituci posloužila poměrně hezky. Ale v tom rozšíření si tady můžu nechat zobrazit satelitní zobrazení nebo terénní zobrazení a můžu to dělat všechno v jednu chvíli a můžu tady začít trošku zkoumat a je to zase nějaký krok dál. Takže to je opět nějaká ukázka toho, co nám to přinese nového. Úplně samostatnou kapitolou v
nějaké modifikaci, v nějakém rozšíření toho, co se tady vede, v nějaké modifikaci té výuky, tak samostatnou kapitolou je zpětná vazba. Zpětná vazba je nějaká okamžitá informace pro žáka o výsledku své práce. Tady jde o to, že my, když žáky pracujeme ve třídě, tak v podstatě procvičujeme. Potřebujeme v matematice procvičovat, v češtině, v cizím jazyce, převody jednotek, dejme tomu, ve spoustě dalších předmětů, procvičujeme. A na tohle to máme určitě spoustu nástrojů, které můžeme použít. Budu jmenovat třeba Quizlet, Zquiz, Learning Apps, Umíme matiku, Školákov. Myslím si, že to jsou všechno věci, které jste v tuto chvíli, v té době té koronavirové online výuky asi zaznamenali a určitě jste je žákům dávali. Ale u toho rozšíření tady té výuky vlastně získáváme to, že ten žák získává okamžitě nějakou zpětnou vazbu. Jestliže si zkusíme pustit aplikaci Quizlet, já ji tady najedu, možná ji znáte, je to webová aplikace, pomocí které může žák procvičovat formou kartiček. Takové ty klasické kartičky, kdy na jedné straně máte nějaký pojem a na druhé straně máte vysvětlení. Výhodou téhle aplikace je to, že je tady spousta otevřených setů kartiček, které můžete s žáky využít. To znamená, já třeba jsem si teďka, vidíte, úplně náhodně dal vyhledat pojem algoritmus, budu chtít s žáky procvičovat tady tyhle ty záležitosti, takže jsem si našel nějakou sadu kartiček, kterou vytvořil někdo jiný a vidíte, že mi to tady ukazuje, že jsou tady kartičky a já můžu procvičovat. To znamená, vidím otázku a zkusím si otočit, abych viděl, že to umím nebo neumím. Ty kartičky můžu používat jinak, můžu tady ťuknout třeba na učit, to znamená, že teď mi to bude dávat nějaké vlastně jednu stranu té kartičky a já musím vybrat tu druhou. Vůbec teďka nad tím nepřemýšlím, ťuknu tady to, co tady je, vidíte, aha, udělal jsem chybu, musím se to ještě naučit a tak dále. Bavíme se o tom, že tu výuku posouváme, že tu výuku pomocí té technologie v tuto chvíli jsme zkvalitnili. Jestli mám ve třídě 25 žáků, tak v podstatě každý žák může už svým tempem nějakým způsobem procvičovat a dostává okamžitě tu zpětnou vazbu. Pořád jsme ale v části rozšíření. Nijak zásadně neovlivňujeme výukový cíl, pouze měníme ty využívané prostředky za to ICT a snažíme se je využívat efektivně. Ale tady už je vidět, že už potřebujeme nějakou základní digitální gramotnost. Jestliže bychom chtěli žákům tuto sadu kartiček nazdílet, musíme to umět. Musíme umět vytvořit QR kód, musíme umět ten odkaz někam vložit, musíme nějakým způsobem dokázat třeba vyřešit problémy těch žáků, kdyby jim to, dejme tomu, nefungovalo. To je asi určitě nutné, musíme umět ten nástroj vyhledat. To jsou věci, které už jsou, ale kdo si prošel tím stupněm té substituce, tak pravděpodobně tady v téhleté části už se najde a už nějakým způsobem funguje. Za touhle částí, když se vrátím zpátky do té prezentace, tak za touhle částí byla ta čára. Já si teďka uvědomuju, já jsem se v jedné chvíli trošku zastavil, možná jste si té chyby všimli taky, já tady to mám napsáno, přeloženo správně, ale jak jsem tu prezentaci připravoval, tak u toho nadpisu jsem měl modifikaci a to nebylo správně, já se za tu chybu omlouvám, já jsem tu prezentaci předělával do formátu PowerPointu, protože ji mám v jiném programu a vznikla tady chybička, takže bavíme se pořád o těch prvních dvou stupních substituce a rozšíření. A to je ta čára. To je ta čára, kde spousta učitelů a škol skončí. Z jakého důvodu? Protože vlastně nebyli dosud donuceni změnit nějakým způsobem tu svoji práci. Pořád je to ten typický styl výuky, klasický styl výuky, pořád mám víceméně stejný učební cíl, pouze pomocí ICT to zjednodušuji, zefektivňuji, přináším nějaké rozšíření, přináším něco trošku nového. Ale když půjdeme do těch dalších dvou stupňů, tedy do modifikace a redefinice. Takže teď už je tady ta modifikace správně. A to je už ten další krok. Ta modifikace
Říká, že díky ICT si můžu upravit cíl výuky a můžou vznikat nové výstupy. To znamená něco, co bychom bez toho ICT už v zásadě nebyli úplně schopni vytvořit. Co je strašně důležité, je tady podpořena vzájemná spolupráce žáků a učitelů. V těch prvních dvou krocích pořád byl ten učitel tou obrovskou hybnou silou celého toho procesu. Byl to ten, kdo rozhodoval o tom, co se bude dělat. Kdežto v té modifikaci už se snažíme to ICT využít tak, že vlastně ovlivňujeme to, co se děje, ovlivňujeme tu výuku a ovlivňujeme na základě toho, co nám ti žáci řeknou nebo jak se ti žáci chovají. Opět je tady nějaká ta aktivní otázka. Jak můžeme díky technologiím dosáhnout nějaké pozitivní změny v těch výukových cílech, v tom, co v té hodině zvládnu? Tady je důležité dosáhnout pozitivní změny. To znamená, aby to zase to nebylo samoučelné, abych to i ICT nenasadil jen tak, když nechám ty žáky procvičovat v tom předchozím, v té fázi rozšiřování. Nechám ty žáky procvičovat, mají okamžitě zpětnou vazbu. Super, to je skvělá věc. Ale nebylo by dobré tu zpětnou vazbu i hned v hodině nějakým způsobem vyhodnotit a přímo v té hodině se třeba zaměřit na to, že změním směr té hodiny podle toho, co těm žákům nejde. To znamená, že bych to procvičování takto využil a změním si ten výukový cíl té hodiny. To je ta modifikace, to je ta změna. No a tady právě jde o to, že jaké nástroje pro tohle můžu využít. Já tady představím dva takové jednoduché nástroje, které tady k tomuto můžou sloužit. Jeden z těch nástrojů je nástroj Nearpod. Možná ho zase znáte, možná už někdy jste ho viděli. Nástroj Nearpod je nástroj pro interaktivní prezentace. Interaktivní prezentace znamená, že žákům prezentuju, což je ta klasická frontální výuka, ale interaktivní je v tom, že dostávám zpátky zpětnou vazbu. Já tady mám ukázku prezentace na válec. Učivo 8. třídy v matematice, alespoň na některých školách. A je to úplně klasický styl výuky. Já těm žákům prostě vysvětluju. Já jako učitel jsem tady pořád ten hlavní postava, která vysvětluje, co to je válec, za nějaké základní pojmy. V klasické výuce si umíte představit, že bych tohleto nějakým způsobem vysvětloval 5-10 minut. Bavil bych se o tom. Ale jakou mám jistotu, že to, co jsem říkal, mi přinese nějakou, že to má nějaký efekt. Rozuměli mi ti žáci, nedopustil jsem se v tom výkladu nějaké chyby. No tak v tu chvíli je úplně ideální, že bych si zjistil, jak na tom jsou. Jestliže má každý žák před sebou nějaké zařízení, telefon, tablet, počítač, což dneska už není tak úplně neobvyklá záležitost. I kdyby to měl být jeden tablet do lavice, tak se to dá zvládnout. Ale v tuto chvíli, jestliže mají před sebou ten tablet, tak já pomocí tohohle nástroje jsem těm žákům promítnul tady tuhle otázku. A oni odpoví. Podstava válce je kruh. Tak, výborně. Výška válce, vzdálenost libovolných bodů. Tak, poloměr válce je shodný s poloměrem. Tak, a když tohle to dodělám, tak já to teď nevidím, ty výsledky, protože já jsem tady teď jako žák. Ale kdybych byl učitel, tak uvidím něco takového. Já jsem si tady připravil jenom takový snímek. Takže jenom vám ho předvedu. Tak, doufám, že je dostatečně velký na promítání, aby byl vidět. Já to zkusím trošku zvětšit. A vidíte, že je tady vlastně statistika, jak mi ti žáci odpovídali. Tohle to je reálná statistika z hodiny, když jsem to učil. To znamená, že vidím, že v zásadě drtivá většina pochopila ty první dvě části, ale u poloměru už 30% žáků se nějakým způsobem spletlo. Není jim to jasné. Což ve chvíli, kdy jsem jim to před 5 minutama vysvětlil, není úplně dobré. Ten můj výklad nebyl natolik kvalitní, aby si to všichni ti žáci zapamatovali. Co to pro mě znamená? Pro mě to znamená, že já se v té prezentaci vrátím zpátky tady k této části a můžu to vysvětlit znovu. Můžu to upravit. To znamená, měním průběh té hodiny. Kdybych se zeptal 5, 2, 3 žáků, tak tu zpětnou vazbu nezískám úplně takhle jasně. To znamená, mě jako učiteli to dává tu možnost opravit to, co jsem udělal špatně. Ten nástroj Nearpod samozřejmě má spoustu jiných možností. Žáci tady můžou dokonce přímo psát.
psát, to znamená, vy jim tam dáte třeba podklad, souřadnicový systém a oni načrtnou tvar průběhu nějaké funkce. Můžete promítnout část nějakého kódu ve Scratchi, dejme tomu v programovacím jazyce, a žáci zkusí nakreslit, co ten daný kód provede, jestli to bude čtverec, obdélník, jestli půjde robot tudy nebo tudy. Důležité je, že získáváte zpětnou vazbu od všech žáků. Je tím aktivizujete v té hodině všechny žáky. A to je ten přínos. A to už je ta modifikace. To už je věc, která se klasickými metodami nedělá úplně dobře. Tohle je jeden z nástrojů. Druhý nástroj, který nám dokáže jít ještě hlouběji, ale pořád jenom modifikujeme tu výuku, je nástroj Socrative. Možná ho znáte, budeme na něho v rámci SIPA mít taky nějaký webinář. A třeba ho znáte a říkáte si jasně písemky. Ale on se ten nástroj dá použít k individualizaci ve výuce. Dá se použít k tomu, že přímo v hodině si žáky rozdělíte do skupin podle toho, co jim funguje nebo co jim jde a co jim nejde, a potom upravíte si ten svůj výukový cíl. Já tady nebudu ten Socrative pouštět celý, já jsem si zase připravil pár fotografií a zkusím to na nich vysvětlit. Nástroj Socrative je opravdu ve zjednodušené podobě nástroj na nějaké testování. Abyste si udělali představu, tak takhle nějak vypadá to editační prostředí toho Socrativu. To znamená, já jsem tady žákům dal, že mají vypočítat nějaký příklad. Tady mám definovanou správnou odpověď. Vypočítej příklad, správná odpověď. Další příklad nebo další ukázka otázky. Můžou to být uzavřené otázky, která čísla vyhovují nějaké absolutní hodnota tady, že se probírá. A vždycky jsou to dvě, tři otázky ze stejné skupiny nějakých problémů. Ale o co tady jde? Jde tady o to, že já žákům opět mají telefon, mobil, počítač, na něčem prostě pracují, a já během té výuky vidím takovýto nějaký graf, takovéto nějaké schéma, tabulku. Kdo Socrative zná, tak se v tom okamžitě zorientuje. Kdo ho nezná, tak si myslím, že okamžitě vidí, že jednotlivé řádky odpovídají jednotlivým žákům, sloupce odpovídají jednotlivým příkladům. A já, když jsem si ten test připravoval, tak jsem si dal první dvě otázky se týkají jednoduchých příkladů s absolutní hodnotou. Další dvě otázky už se týkají toho, kde je v absolutní hodnotě nějaký výraz. Další dvě otázky už se týkají úpravy výrazů s absolutní a tak dále, a tak dále. A jde mi o to, že já třeba vidím, že žák číslo 9 v zásadě všechno umí, ale má trošku problém tady s touto částí. Příklady 10 až 12. A já ho nechám procvičovat jenom tady tohleto. Kdežto žák číslo 20 má problémy s jinými příklady. Žák číslo 2 má problémy s těmito příklady. A naopak vidím, že otázka číslo 3, 10 a 11 a 12, to jsou otázky, které dělají problém skoro všem, tak ty vysvětlím všem dohromady. A to je ta modifikace výuky. To je ta modifikace v tom, že když já tento test pustím, tak během prvních 10 až 15 minut v té hodině ti žáci prověří, co umí, vyzkouší si to a já okamžitě vím, co mám dělat. Individuálně rozdělím těm žákům věci k procvičování a hromadně procvičím to, kde vidím, že mají problém všichni. To už jsou přesně ty věci, které bez toho IT by se vám dělali hodně špatně. Takže to je jedna část tady tohoto, tady této modifikace výuky. Já jsem tady v té prezentaci napsáno, že můžou vznikat nové výstupy. Ty nové výstupy, to se týká hlavně žáků. U těch žáků můžete díky tomu IT je nechat vytvářet filmy, podcasty, digitální herbář v přírodopise. Můžou ho udělat ve formě sdílené prezentace nebo ve formě webové stránky. V tu chvíli je učíte sdílet prezentaci. Učitel vytvoří vzorový snímek, nazdílí ho skupince žáků a ti potom pracují společně na nějaké prezentaci. Vkládají tam vyfocené rostliny, jejich popis. Mimo jiné je to učí vzájemné kooperaci těm žákům, protože musí si rozdělit tu práci, musí si to nějak naplánovat, aby tam nevkládali věci, které tam vloží někdo jiný. U těch webových stránek je učíte pracovat s online editory, Webnote, Weebly, Google Sites, řešíte autorská práva. To jsou ty nové výstupy. To jsou ty věci, které v tom standardním byste možná je odvykládali,
Ale tady ti žáci si na to skutečně sáhnou. Navíc vám se tady začíná propojovat ta výuka. Tady ten příklad toho digitálního herbáře, to už je věc, která je někde na pomezi informatiky a přírodopisu, ale proč to nespojit, že něco takového. To jsou věci, které by asi jsme měli dělat. Další modifikací výuky může být třeba komunikace pomocí online nástrojů na dálku. To je něco, co teď zažíváme v přímém přenosu, kdy s těmi žáky komunikujeme, ale tady se o tom bavíme trošku jinak. My můžeme pomocí Google Meetu nebo Skypeu nebo FaceTimeu komunikovat třeba s jinou školou, třeba v úplně jiné zemi. V rámci Evropy to není takový problém a do hodiny si takhle vstoupit a vést živý rozhovor s žáky. A nemusí to být tak složité, může to být samozřejmě i, že se domluvíte s jinou třídou v rámci České republiky a promluvíte si s nimi a můžete řešit nějaký problém. Nebo můžete třeba vytvářet společnou učebnici. My jsme třeba takový projekt dělali s kolegyní. Bylo to tak, že jsme vlastně jedna skupinka žáků vytvořila slovní úlohy na Pythagorovu větu a druhá skupinka ty příklady vzorově řešila pomocí videa. A potom jsme si ty videa navzájem vyměnili. Vždycky to byla půlka a půlka, to znamená, že jednou jsme něco vymýšleli příklady a jednou jsme dělali ty videa a vznikla nám taková videoučebnice, kde ti žáci vlastně teď věděli, že to tvoří pro někoho jiného, pro někoho úplně cizího, tak si na tom dali více záležet. Modifikujeme tu výuku. A teď je možná přesně ta pravá chvíle si říct, proč tady ten model je. Možná, když jsem na začátku substituci mluvil o tom, že použití IT je třeba prezentování, tak jste někteří protočili oči a řekli jste si, no to je přece úplně jasné. No ale pro někoho úplně ne, pro někoho už to, že musí vzít tablet, propojit ho k projektoru a z toho promítat, to může být docela náročné. Ale když jsem teďka třeba popsal tenhle příklad, když jsem řekl, tak se domluvíme s nějakou jinou třídou, s jinými osmáky na druhé straně republiky a vytvoříme pro ně zadání příkladů, pak ty příklady natočíme ve formě videa a ty videa někde nazdílíme, tak by možná spousta učitelů už si řekla, tak to nevím, to teda nevím, jestli dám. A to je právě ono, že nemůžeme ty učitele hodit okamžitě do toho vyššího stupně, že by bylo dobré si projít těmi stupni níž a trošku se naučit, trošku zvyšovat ty svoje dovednosti. Ale vědět, že vždycky můžeme jít ještě trošku nahoru. To znamená, v rámci té modifikace už se přece jenom předpokládá nějaká relativně slušná IT úroveň učitelů i těch žáků. Co se týká těch pedagogů, tak je to zejména schopnost přípravy těch podkladů, testů, kvízů, vyhledávání materiálu, schopnost pracovat se sdílenými úložišti, schopnost vytvořit si třeba test v Sokrativu nebo v Nearpodu. U těch kooperativních úloh pak nějaké organizační schopnosti, zorganizovat to celé, naplánovat ty věci, domluvit se s tím učitelem. To už jsou věci, které nejsou tak úplně jednoduché. No a pomalinku se vlastně dostáváme k tomu čtvrtému stupni, a to je ta redefinice. Redefinice říká, že díky tomu ICT můžu definovat úplně nové cíle, které by v podstatě bez toho ICT nebylo možné realizovat, nebo bylo, ale bylo by to extrémně náročné, extrémně obtížné. Naprosto typicky se tady jedná o tu online spolupráci, učení 24/7, to znamená ta podpora toho, že ten žák se učí vlastně přirozeně, že to není v tom vymezeném čase od 8 do 2 a pak už ne, ale že to učení se stane pro něho přirozeným procesem, že se naučí té kooperaci. Jsou to věci, které se nám můžou zdát jako science fiction, ale možná právě v situaci, v které jsme se v tuto chvíli ocitli, jsme se do té redefinice možná mnozí najednou dostali a poměrně rychle. Zase je tady nějaká ta aktivní otázka, jaké nové výukové cíle si můžeme díky technologiím dát? Co nového, úplně nového můžu udělat? No a třeba pro mě v tuto chvíli je to nové, že dokážu žáky učit doma, aniž bych je viděl, dokážu je naučit to, co bych je naučil ve škole a ještě k tomu zapojím jejich přirozené prostředí do té výuky. A třeba zapojení přirozeného prostředí do výuky. To může být ten nový, úplně nový cíl, který by byl problematický. Díky těm online nástrojům v tuto chvíli opravdu může probíhat to učení 24/7. Sami víte, že některé školy se pustily do modelu synchronní výuky, to znamená, že naplánovali pevný rozvrh, žáci se učí
prostě od 8 do 8:45 mají tu matematiku, pak mají tu češtinu a pak mají ten cizí jazyk. A takhle v podstatě jedou téměř ve stejném modelu. Ale tohle to už není ta redefinice. Tohle to je možná modifikace, možná rozšíření, ale pořád je to jakoby ta frontální výuka. Pořád je to o tom, že ti žáci přijdou v nějaký určený čas na nějaké místo a je to jedno, že sedí doma. Ale pořád sedí před tou obrazovkou a sledují toho učitele a čekají, co ten učitel jim řekne, že mají udělat. Ta redefinice je o tom, že díky těm nástrojům online, ať je to Teams, ať je to Google Classroom, těm žákům dám nějaké úkoly, dám jim nějaké návody, jak k ním mají dospět, poradím jim, jak můžou postupovat. A pak se s nimi sejdu online jednou, dvakrát za ten týden a pobavíme se o tom, anebo mi napíšou komentář, napíšou mi nějakou zprávu. A to je to učení 24/7, to je ta redefinice, kdy si jako dokonce připustím, že možná bych ani nepotřeboval v té hodině, že možná bych je dokázal ty věci naučit i tak. Asi ne úplně všechno, samozřejmě, ale to je právě ta představa, to je právě ten poslední krok, ke kterému bychom díky těm technologiím mohli dospět. Já si troufnu říct, že způsob výuky, který probíhá dnes, poslední měsíc, by bez IT nebyl možný. To znamená, tady ta redefinice prostě skutečně proběhla. Ale bez IT technologií by to bylo velmi obtížné. To se asi zhodneme všichni. Tak, proč se tedy o tom modelu vůbec bavíme? Dospěli jsme vlastně na konec, dospěli jsme na poslední snímek, kdy děkuji za vaši pozornost. Doufám, že průběh celého webináře byl bez nějakých technických zádrhelů, to se za chvilku dozvím. Ale proč se o tom modelu bavíme? Asi jde o to, že zavádění těch technologií by mělo být koordinované. V celém tom procesu je poměrně hodně prvků. Jsou tam žáci, učitelé, rodiče, výukové cíle, nástroje. A nelze skutečně předpokládat, že tím, že nakoupíme technologie, takže okamžitě přeskočíme do toho stupně té redefinice. To znamená najednou, že ta výuka bude ve všem lepší. To prostě nejde, to všichni asi víte. Tím postupným průchodem se všichni ti účastníci toho procesu seznamují s nějakými možnostmi, co ty technologie přináší. Testují si to, ověřují, jestli to funguje. A tím, že si to ověří a to, kde jim to funguje, tak si pak řeknou, tady bychom mohli jít dál, tady bychom se mohli posunout o ten krůček dál a zkusit to dát někam dál. Opět ta současná situace je modelový příklad. Školy, které byly pouze v té substituci, to znamená, byly zvyklí na tu dominantní roli toho učitele, tak možná mají problém trošičku teď s tím přechodem do té redefinice. Hledají pořád ty nástroje, jak doručit ty materiály a jak přesně jim říct, jak ti žáci mají postupovat. Pak se možná ti rodiče zlobí, protože jestliže jsme ty žáky vedli pořád za tu ruku a na každou otázku jsme jim okamžitě odpověděli a nenechali jsme je trošku pátrat samotné, trošku samotné tvořit, no tak ti děti logicky doma to chtějí po svých rodičích, že jo? Protože když se zeptali učitele a ten mu hned odpověděl, tak oni neměli důvod hledat. To je ten konstruktivistický způsob výuky. A to je ono. A jestliže ta škola to nedělala, no tak teď s tím možná má problém. Škola, která byla pouze v substituci, nemusí znát nástroje typu Google učebna, Teams, Socrative, Nearpod, Quizlet, tady tyhle ty věci. A teď se je mají učit sami a to je trošku problém. Ale pokud ty školy byly v těch vyšších stupních, tak přece jen asi to pro ně všechno bylo v tuto chvíli jednodušší. Takže já vám v tuto chvíli děkuji za skutečně pozornost tady toho trošku teoretického tématu. Já tady mám zobrazeny nějaké zdroje, stránky internetové, když si zejména na té druhé iPad ve třídě, to je takový můj blog, na kterém sdílím nějaké příklady dobré praxe, nejen své, to bych si netroufl, ale od spousty kolegů. Tak když si tam do vyhledávače dáte Summer, tak vám tam vyskočí víceméně tahle prezentace i s nějakými konkrétními příklady a odkazy na nějaké další zdroje a materiály. Takže já v tuto chvíli přejdu k chatu a podívám se, jestli je tam nějaké dotazy a budu se na ně pokusit odpovídat. Já v tuto chvíli vypnu sdílení obrazovky, pokud už to nebude nutné. Takže mě teď asi vidíte v plném přenosu. Tak, já zkusím najít kousek nahoru a vidím tady dotaz první.
Užívám Quizlet Lite nyní v rámci každé online hodiny v závěru. Skvěle, děkuji za sdílení této zkušenosti. Skutečně Quizlet je skvělý. Já i pro syna, když jsem chtěl, protože studuje chemii, nebo studuje je zatím na střední škole, potřeboval jsem, aby procvičoval nějaké prvky a nechtělo se mi to nějak hledat. Na Quizletu ťuknete periodická soustava, vyskočí vám hotové Quizlety, dáte k procvičování a úžasně to funguje. Užívala jsem ho běžně ve výuce a jsme na něho zvyklí. Skvěle, děkuju. Přesně to, co jsem vlastně říkal před chvilkou v té prezentaci. Nearpod, platforma Free for Teachers. Ano, Nearpod je platforma, která je zdarma v nějaké Silver Edition, to mají nazvané. V zásadě já jsem v té Silver Edition fungoval celou dobu. Je tam nějaké omezení, že nemůžete používat úplně všechny aktivity. Jsou tam třeba pucle, je tam nějaké spojovačky, které tam třeba nejsou, jako v té verzi zdarma, ale ty kvízy, ta aktivizace, to psaní tam je. Je tam nějaký omezený prostor úložný, ale opět já jsem zatím nenarazil na hranice. Takže ano, je zdarma. Stejně tak Socrative je zdarma. Všechno, co jsem vám vlastně ukazoval, je zdarma. Snad kromě aplikace Explain Everything, která na ten iPad stojí, myslím, 250 korun teď v nějaké akci, ale je to jednorázová investice a pokud máte iPad, tak asi neznám nic lepšího než Explain Everything. Tak, takže máte v tuto chvíli prostor k dotazům. Dotazy jsou možné více způsoby, buď v chatu, anebo když se přihlásíte o slovo, já tady prý uvidím zelenou blikající hlavičku, tak bych vás vyzval, pokud by někdo chtěl vstoupit živě. Můj názor na Moodle se tady objevuje. No, z hlediska vysoké školy, z hlediska studentů na vysoké škole je to nástroj asi poměrně vhodný. Já mám tady za sebou zkušenost i ze střední školy, já jsem učil 12 let na gymnáziu, takže já jsem si prošel všechny stupně vzdělávání. Už na té střední škole jsem ten Moodle neměl úplně moc rád. Na mě byl moc složitý. On toho umí strašně moc, ale pro podporu distanční výuky a u starších studentů, kteří se trošku orientují v tom prostředí. Já ten Moodle pro základní školu bych ho vůbec nedoporučil. Tady jsem pro jednodušší platformy, jako je právě třeba Google Učebna. Ta Google Učebna se mi zdá úplně nejlepší, protože je hrozně jednoduchá. Microsoft Teams také není špatný. Taky má svoje výhody. Mám to štěstí, že ho můžu sledovat u dcery z pohledu žáka. Dcera na základní škole ho má, ale zdá se mi malinko komplikovanější. Je to takový ten princip toho Microsoftu, kde jsou ty věci, je tam moc těch různých ikonek a něčeho takového. Takže já kdyby opravdu na můj upřímný názor, tak je to Google Učebna. To znamená celý ten G Suite-ový balík a v rámci toho pracovat. Ostatně my na naší základní škole ve Štětíně jedeme všechno na Google platformě. Měli jsme naštěstí tu výhodu, že my jsme tu učebnu používali v nějaké omezené míře i předtím, takže jsme přešli plynule na tady tohle. I na nižším stupni žáci používají Google učebnu. Takže tolik asi nějaký můj názor tady k těm online platformám. Tak jo, takže přeji krásný zbytek večera, hlavně zdraví, hlavně zvládnutí současné situace a těším se případně na nějakých webinářích. V příštím týdnu by měl běžet webinář o Socrativu, takže pokud to bude někoho zajímat, tak na projektu SIPO budu představovat tento nástroj trošičku podrobněji v takovém rychlém náhledu, tak třeba někoho zaujme. Takže krásný zbytek dne a naschledanou.